Ahoj, zdravíme všechny, natáčíme report, jak pokračuje výstavba nového UM parku. Jak můžete vidět, kluci jsou fakt šikovní, konstrukce je hotová, pokládáme OSBčko, Čiko nám asistuje. Zde můžete vidět, že se nám vytírá podlaha, takže tady za chvilku bude čisťounko. Dále se tady opravuje další topení, zapojuje. Tu je nějaké monstrum velké, nevím, proč to tu přijelo. Tetky nám tu uklízí. Magdička tady maluje terasu. Že, Magdi, jak to jde? A to je pro dnešek asi všechno. Jo, a ještě tam nám přijelo línu v té tajemné komnatě. Takže tak.